Tak já vás tady vítám. Jmenuji se Tomáš Otruba a přišel jsem vám říct něco o GitHubu a dynamických stránkách a jak je tam hostovat. Něco o mně, dělám ekosystému PHP v Symfony Mnete. A můj specializace je hlavně jako školení a učení lidí, případně učení firem, aby učili ty lidi. A na závěr takový dotaz, je tady někdo z Liberce a Jablonce? Super. Super. Tak jo, takový dotaz na začátek. Znáte nějaký tady z těch stránek? To není pak na stránkách. Tak já se musím dělat jako briefing. Na čem myslíte, že třeba je ročí kýtas nějakých technologií? Třeba jako PHP a databáze? Nebo třeba platforma? Ruby. Aha. Něco přízemnějšího? Taky malý den. Inkspace. Inkspace, ježiš, co to je? Brainfuck. A na čem myslíš, že jdou třeba PHPkaři? To je z Notepadu, ne? Notepadu, no. To bylo teda. No. Ještě něco? Ano, výborně. A po sobota? Ne. Myslíte, že třeba po sobota má databázi? Ne. Ne? Jo, no. Něco tam bylo. Kongres? OK. A dáte někdo podcast? Náš s Honzou nejen o PHP? A čím myslíte, že jede? Na YouTube. Na YouTube? Naučil tolik nových technologií. A znáte jenom Marka Pivetu? Ne? Musí říct na přezdívku. Okramius? Ne. Děláte někdo s doktrínou? OK, OK. Tak to je týpek, který je v doktríně hodně známý. A když to tady asi není vidět, ten má svoje stránky na GitHubu. A to je to, co vám právě dneska chci ukázat. Kolem toho se točí takové dvě důležité technologie. Znát někdo GitHub Pages? Výborně, výborně, takže tak třetina. GitHub Pages je taková jakoby možnost hostovat na GitHubu v nějakém repozitáři statický HTML a CSS stránky a ten GitHub vám je pak naservíruje na adrese vaše nějaký jméno .github.io. Takže vy máte možnost si tam hodit nějaký malý, jednoduchý, rychlý webíky, nemusíte ani kupovat doménu a máte tam vlastně index HTML a takové věci a už jsou vidět na internetu. Používá se k tomu, znáte někdo Jekyll? A používá ho někdo tady? Jo. Tak Jekyll je vlastně nějaký nástroj napsaný v Ruby, který se stará, kterému umožňuje to, že ty stránky, které se pak na konci vyplodějí, takže může být trošku dynamický. Že to není tak, že by Marko prostě musel vytvářet celý blok HTML, CSS a pak ho nahrávat přes Git, ale je tam něco ve stylu, jako že tam jsou layouty, články, můžete tam dát i trošku té dynamiky. A to Ruby se vlastně postará o to, nějakým takovýmhle příkazem, že se to zbildí a vygeneruje se z toho prostě HTML stránka, což je jediný, co ten GitHub umožňuje hostovat. Jo, ten GitHub není nějaký PHP Ruby hosting, je to prostě statika. A tohle je jako nějaký nástroj, který umožní kombinovat trošku té dynamiky a zároveň ten hosting, který tam je zdarma. Tak. Takhle nějak jako vypadá pak to repozitory, když pro ten Jekyll jsou tam nějaký soubory, které jsou specifický pro ten Jekyll, můžete tam mít composer, nouzové věci, balíčky a tak dále. A vlastně ten Jekyll dělá to, že to třeba z buildí masteru dovete GH page a to je vlastně ten nějaký primární zdroj, kam ten GitHub šahá, když si zadáte tu adresu. Tak. Tomuhle principu se vlastně říká static site generator. Funguje to tak, teda jak jsem říkal, je něco, co je v Markdownu obvykle nebo v nějaký šabloně.
může tam být i trošku ty dynamiky, se vyplyne jako statická stránka. Ty nástroje můžete psát teďka už i v Laté nebo v Neonu. Dřív to bylo víceméně jenom Markdown, ten Jekyll podporoval. A pak tady byl ještě Scalpin, ten zase podporoval Twig. V praxi se to dá použít právě třeba na nějaké události nebo podcasty. Klidně i blogy, protože blog je vlastně jenom série nějakých statických kódů, což je ten článek, daná podle třeba jaký kategorie na nějakou stránku. Pokud takhle máte vůbec představu, na co byste to použili, tak když si představíte, že nějaká, máte nějakou stránku a objeví se tam plus minus třeba 5 nějakých záznamů do měsíce, tak tam tohle má smysl. Má nějaký takový ten orientační základní bod. Možná si říkáte, proč si nekoupit hosting a dát tam jenom další složku. Je tam někdo, kdo třeba má nějaký hosting, kde má třeba 10 a více složek a má tam nějaký webíky? Jo, takže vy si možná právě říkáte, proč nepřidat další složku. Nebo jak třeba teďka děláte, když potřebujete vytvořit další web, tak co jsou takový ty kroky, co můžete udělat? Matrixní skript. Přihlásit se do administrace a založit novou doménu. A databáze tam máte třeba? Tak když ji potřebuju, tak si je zase založit. No. Jo. OK. Tam to dává třeba smysl. Proto nevidím velký přínos v tom, když už máte nějaký workflow a funguje vám, tak ho měnit. Tak kdo to má, ale ten smysl, že vám to přinese i nějakou hodnotu, je to, že to máte někde open source, právě na tom GitHubu, a můžete dělat to, že někdo jiný vám rozvíjí vaše stránky nebo stránky toho produktu. Jo, často se třeba stává, nebo aspoň se stává, že nalazím nějakou stránku, najdu tam nějaký typo nebo nějakou chybu a nejradši bych to opravil, ale tím, že to je někde na nějakém hostingu, kterým prostě bohužel nemám FTP ani databázový přístup, tak to nejspáze. Spaze ho má. Můžu se zeptat? Určitě. Jak dlouho takže jestli to je porovnaný tím static, s tím generátorem statických těch, tak ty když pošleš nějaký pull request, tak ale je to na tu statickou kopii, že jo? Není to na ten originál, což je lepší než nic, ale ten autor si musí všimnout, co vlastně chceš upravit a upravit si to si v originál. Ne. Jestli jsem to dobře pochopil. To je tak, že jo, máš tady jen zdroják a tady nahoře ještě tam jsou prostě složky, kde máš layout posts. A máš tam třeba tracku kontakt.html. Takže tam jako hostuješ oboje, jak tu statickou verzi, tak ne, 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 tam máš tu dynamickou a máš tam třeba kontakt.html, což je takový prostě on část té stránky, která se pak šoupne do toho layoutu. Nemáš tam kontakt.html třeba z menu a tak, ale máš tam prostě jenom tu stránku, kde máš telefonní číslo a e-mail. Takže ten Jekyll to není něco, co pouštím lokálně, to je něco, co běží na tom GitHubu a vždycky to pro každý request zbildí dohromady. Ne. To si můžeš nastavit. Většinou to chceš, aby to jenom když něco mergneš, tak aby to zbildilo. Takže já když budu chtít měnit nějakou stránku, tak pošlu do tady toho repozitáře pull request, do toho, kde jsou ty věci ještě složitý. Aha. A změním v tom kontakty třeba opravím e-mail. Aha. A když to ten vlastník přijme, tak jemu se to pak zbildí do branche GitHub page a až pak se to dostane na ten web. Takže tohle buildování už se děje na straně toho GitHubu, jo? Já jsem to z toho předtím nepochopil. Jasný. Tak. Jo, takže kdy to má smysl? Má to smysl tady ten nástroj používat, když pracujete v nějaké komunitě lidí a potřebujete spravovat jeden web a nechcete, aby to bylo závislé na ajťákovi, nebo když vy jste ten ajťák a tady je třeba ten příklad z Čechitas, teda toho mají prostě nějakého ajťáka, který je do toho třeba zapálený, ale pak třeba půl roku dělá státnici nebo z takového. A když si tam ty holky potřebují upravit nějakou stránku, přidat událost, tak to musí třeba přes něj. Jo? A dneska prostě spousta lidí umí na tom CSS a tak dále. Takže já jako ten ajťák si ušetřím práci tím, že otevřu nějakou platformu, který rozumějí jako většina lidí a oni ten můžou obsah přidávat a upravovat. Jo, takže už to není na mě, že chodí e-mail, co mám je upravit, ale můžu jakoby outsourcovat tu práci. Jednak můžete poslat opravy, když jde nějaký chyby, což
Tam musíte to psát do komentářů a ten člověk to pak nemusí zase jako házet do toho. A je to teda zdarma, takže když si chcete s něčím pohrát, tak můžete využít ty GitHub page. Hodí se to třeba i na nějaký jako osobní weby, kde toho moc nemáte, kde jako nejde o nějaký business, e-shop, platební brány a tak dále. Je to dobrý i na ten blog, protože ten má relativně jednoduchou strukturu. A nebo firmní vizitka, protože často vidím, třeba jako je firma, kde konzultuju, tak má nějaký jako plnospadlý web, který jako by nikdo nesleduje, nikdo nevidí, ale oni dělají to negativní vizitku. A třeba to je jako dobrý místo, taky když tam nemáte nějaký složitosti, ale tam prostě co děláme, reference, kontakt, tak to třeba je taky dobrý hodit na GitHub, kde to můžou spravovat všichni vývojáři a není to takový, že prostě k tomu má přístup jenom někdo. Tak, ne, tak jsem měl. Tak. Zároveň těch komunitních projektů, jako třeba jsou PHPkaři, nebo nejen o PHP, nebo když děláme PHP konference, jsme dělali, taky se to, že do toho můžete zapojit někoho dalšího a není to o tom, že si můžete sednout a musíte to tam všichni dát, nebo že všichni máte přístup k databázi a FTPku, ale prostě to řešíte na GitHubu, jo, spolupracujete. Je to fajn, když to nezávisí na jednom člověku. Třeba mám právě jako u neziskovek takovou zkušenost, když jsem s nima dřív dělal, takže k tomu měl přístup jeden člověk, ten měl ty hesla, ta neziskovka o tom moc nevěděla, kdo to nezprávuje, pak ten člověk se na to postupně čas prostě vybodnul a teďka to převzal někdo jiný a začal to dělat znova. Jo, takže ta neziskovka zase, jakoby, kdyby to měla někde open source, tak by to tím měla aspoň jako nějakou kontrolu a nemusela by se bát, že bude třeba ten člověk vydírat nebo říkat, že nemá půl roku čas. Tak. Co třeba jde tak, co týče toho jako outsourcování, nebo je právě dobrý, že když píšete třeba článek, blog, tak můžete to prostě hodit třeba tady Tomášovi, ten vám na to mrkne, řekne vám, že máte špatně angličtinu, a už to není takový, že si musíte posílat nějaký Google Docs, nebo že vám to napíše do komentářů a že tam musíte dávat. Ale třeba pro mě je to hodně příjemná forma, jak rovnou jako navrhnout nějakou změnu. Jo, než s tím člověkem nějak diskutovat nebo komentovat do komentářů po článek, který je jinak super, že tam má 5 chyb, tak to je takový k ničemu. Takže je super, že je třeba nějaká komunitní věc, že vám na to může dát někdo jakoby, v té oblasti znalý feedback. Cestá námitka pak je jako, že to je strašný obrus, jako líst na GitHub, hledat tam ten repozitář a tak dále. To můžete zjednodušit tím, že třeba na tu stránku dáte buď dolů, nebo nahoru, nebo doprava, kamkoliv, možnost poslat pull request, která rovnou hodí na tu stránku. A tím pádem jakoby zjednodušíte, nebo zvýšíte motivaci toho člověka, že vám to něco upraví. Tak. Ještě se zeptám, zda tady někdo skalpin? Jo. Tak to nebudu nic říkat. Tohle je jako nástroj založený na nějakým jiným nástroji, ale ten člověk spadně se myslím komunikovalo, když jsem chtěl dělat nějaký změny nebo issues nebo cokoliv a posledně tak je tam úplně mrtvý. Zároveň bylo asi strašně těžký tam přidat podporu pro Latte, takže když jsem to koukal, tak jsem se rozhodl pak napsat něco podobného. Takže tady ten nástroj vlastně umí pracovat s Latte, s Markdownem, s Jamblem Neonem a využívá teda i Symfony konzoli. A teďka vám teda chci ukázat, jak to funguje v praxi. Tak. Jak zatím nějaký dotazy? Bylo by těžký tam místo Markdownu dát ještě texty, protože to byl pro mě důvod, proč jsem si udělal jako vlastní blog místo, abych použil jako Jekylla. Myslím si, že jo. Jakože když mi pošleš pull request, tak určitě v pohodě. Prosím tě, co nějaký věci jako vyhledávání, to vlastně nejde dohromat. Vyhledávání by šlo přes dělatky nějak, ale jinak ne. Mě právě kvůli tomu přišlo lepší třeba jako hodit si to na GitHub, ale zároveň je to mě třeba z toho Gitu deployovaný automaticky připušit na vlastní server. Taky možnost. Nebo jak myslíš, něco jak to myslíš vyhledávání? Jako jste dohledatelný jak... Třeba na blogu, když máš search prostě článku. Aha. Tak to používáš?
Já určitě požádám Google rovnou. Používám to i na svým blogu teda, když si chci vzpomenout nějaký starší článek. Jo, jo. Tak já požádám většinou Google, anebo je i možnost, že jsou nějaký JavaScriptový nástroje, který to prostě filtrujou. A můžu být tam Google. Myslím, že i na komponenta něco takového bylo, nebo addonech. Nevím. No. Co? Tam máš hodně. Čeho? Článku. Jak říkám, jako tohle je na nějakou asi rozsah aplikace a když pak potřebuješ jako nějaký další nároky, tak na to bych tenhle nástroj úplně nepoužil. Takže pokud potřebuješ vyhledávání, máš tam ten článek, potřebuješ, aby to bylo stránkování, kategorie, tagování, vlastní komentáře a tak dále, tak už si to asi využil jako jinou platformu. Tak. Takže já jsem si připravil takový demo, tak to bych ukázal, jak funguje celý proces. Co? Jo, tak já to napřipnu. Jo, už to vidíte? Super, Patrik to vidí. Takže na jistě jsou klasický přes Composer. Simplify PHP 7 Scalpin. Jsou tam pak dvě důležité věci. Jedna je složka source, kde je vlastně ten váš nějaký pseudodynamický kód, což můžou být nějaký statické věci, CSS, JavaScript, obrázky a nějaký soubor. Tematicky jsem k tomu demo využil web po soboty, takže jsem si prostě stáhnul web po soboty, vzal toho téma, co se hodil ho sem. A co je tady dynamickýho, co bych ukázal, tak protože na po sobotě je hodně srazů, tak ti jdou prostě, že jo, vypsat políčem. Srazy jsou všechny stejný nebo většinou, mají tam nějaký název, nějaký čas a místo, případně nějaký jako konkretizace toho místa, jako třeba Cowork Centrum, odkazy a tak dále. Takže tohle byste normálně dělali v HTML CSS tím, že to prostě duplikujete a tady si můžete ušetřit práci. Co tam je druhá věc, tak kde se ty eventy vůbec berou. Scalpin vlastně projde všechny nějaký neon soubory a z nich může poskládat vlastně data. Takže když tady tvořím events neon a tady si dám keyword events, tak pak mi tady vznikne nějaký pole, tam mám jenom pár, a když budu chtít přidat nový event, tak tady to prostě zduplikuju a jedno, tohle může být jako zase třeba nějaký reference, nebo jako co jsme dělali a takové věci. Tak bych tady jako zduplikoval a pak jsem ty data načtou, nebo přidají do toho latte proměnné events. Pak je tady ještě jedna složka, kde si zase můžu definovat nějakou proměnou, site URL, kterou místo bez používám. Jo, tady konkrétně třeba odkazuji nějaký obrázek, takže nechtěl jsem ho stahovat, takže vlastně odkazuji na jako originální verzi. Takže klasický použití proměný, to je úplně jako ten nejdůležitější příklad, tak to můžete použít šablony a bloky a takové věci. Takže mám ten source a teďka, když budu chtít z toho vytvořit HTML stránku, tak vlastně zadám scalpin, taky dáný soubor, a ten má dva příkazy. Generate a push to GitHub. A takže zkusíme ten generate. To nám jakoby vybildí celý ten obsah sem do outputu. Takže když se sem mrkneme, tak tady už jsou prostě ty srazy za sebou vypsaný. A kdybyste se to rovnou chtěli podívat v prohlížeči, tak je tam server. A můžete si tady spustit. A funguje to super. No takže pak takhle stránka, vidíte, že tady jsou všechny. Pak takhle teda stránka vybrá vygenerovaná. A teďka poslední krok, co by byl,
tak je pušnutí na GitHub. A abyste mohli pušovat na GitHub, tak potřebujete nějaký access token. Takže když budete chtít pušovat do nějakého jiného repozitáře, tak si to skopírujte teďka. A... Ne. Máš to dnes cíli. A... Zdravím. Změnit. A pak je tady vlastně druhý příkaz, puš to GitHub. Kde... Co musím zadat? Jo, repository Slack, což je vlastně to, co mám na GitHubu. Já jsem si to hodil sem. Tohle teda normální repozitář na GitHubu. A Slack je to, co je zatím GitHub. Takže tady na ten Slack. Budu se tam potřeba ještě token. Což mi řekne. Jo. Vzávám ten token, tady to si jste nestihli skopírovat. Jo. A díky tomu vlastně jednak já a jednak třeba pak i ten Travis, který si dá pušet i na zůstávání, na to pušování, tak může... Jo, už to vám to budeme štěkat, to musím smazat. Chvíličku. Je to vzal ještě kout. Jo? To jsou branchy z dole. Tam máš jenom jednu větev, tak to není třeba. Tak to je smysl, tak já ještě dělám. Tohle je živé demo. Tak. Super. Jo, dobrý. To ještě musím pohladit. Takže... Takže push to GitHub, což jakoby... normálně to máte, byste to měli v nějakém SSH souboru, SH souboru, kde byste si to nastavovali sami, ale já jsem si říkal, že to používám celá často, tak jsem rovnou to dělal command. To zkusíme znova. Jak to? Není lokálně pravě to? Asi jo, viď. Tak super, tak už to funguje jak má. Teďka se vlastně stalo to, že se obsah toho odkudu vygenerovaný přenesl na GitHub toho repozitáře do branche GitHub Pages. Jo. A GitHub Pages fungují tak, že máte vlastně název toho vašeho jména nebo organizace, pak dáte GitHub input output a pokud máte stejný repo jako název toho jména, tak tam dát nemusíte, ale pokud to máte jiný, co v tomhle případě jo, tak tam musí většinou do toho repozitáře. A on udělá to, že to přesměruje do větve GitHub Pages na tom repozitáři. Takže to teďka spustím. Jo, tak to funguje. No, takže tohle je vlastně krátká ukázka toho, jak funguje ten deploy, když potřebujete na GitHub a předtím, jak můžete tu stránku vygenerovat. V praxi to pak vypadá tak, že tady ty příkazy máte někde v Travisu. Jo? Můžete to vidět? Že máte někde v Travisu a když teda když to merginete, tak se vám to nevylidí. Takže někdo vám může poslat pull request, že vám něco opravil, ale jako nehackne vám ty stránky. Zároveň ten klíč je tam zabezpečený pomocí, není úplně veřejný, ale zabezpečený právě pomocí aplikace od Travisu. Je tam pak k tomu návod, takže na to můžete mrknout. Takže takhle třeba weby, kdybyste pak byla potřeba ještě přesně na tu doménu, tak v té doméně tam se přijde nějaký dva DNS záznamy, který přesňují request na server GitHubu a ten pak jako rezolvuje, kam odkud to má načítat. Tak.
a to už se blížíme ke konci. Budu moc rád, když to třeba vyzkoušíte a dáte nějaký feedback, právě třeba tu Taxidu jste chtěli implementovat, nebo Twig, nebo jakýkoliv jiný ty varkovací jazyky, tak mi dejte vědět. A budu rád za jakýkoliv issues. Jinak, jak jsme se na začátku bavili, který weby na čem jedou, tak dva z nich právě ještě využívají nějakou tady tu strukturu, kde máte třeba i Nginx databázy a není to úplně až, nepřidá to až tak velkou hodnotu a dva z nich už jedou na tady tom systému. Tak, děkuji za pozornost.